Přeji vám krásné dobré ráno. Tady vepředu jsou ještě dvě volná místa, jestli někdo chcete, aby se uvolnili. Začínáme novou sérii kázání a bude z první knihy Bible, z knihy Genesis. A nazval jsem ji Evangelium rodu Abrahamova. Budeme tedy číst a vykládat příběhy o Abrahamovi, Izákovi a Jakobovi, jejich manželkách a dětech. A tak dnešní kázání je takové úvodní, trochu uvedu nějaký kontext a potom postupně budeme pokračovat v podstatě až do začátku letních prázdnin. Tedy Abraham. Když se řekne Abraham, tak si ho představí spoustu lidí. Abraham je praotcem tří hlavních monoteistických náboženství světa. Jak křesťané, tak muslimové i židé, všichni se vrací ve svých vzpomínkách k příběhu o Abrahamovi, Izákovi a Jákobovi. Kdybychom počty takto věřících lidí na světě sečetli, tak dostaneme víc jak polovinu lidí, kteří dnes chodí na Zemi. A kdybychom počítali i minulost, tak je to naprostá většina lidí, které když žili na planetě Zemi, tak příběh Abrahama, Izáka a Jákoba brali jako svou vlastní historii. Nebo alespoň se k němu nějak vztahovali. Abraham, který byl praotcem všech, kteří odcházeli z nějakého politeismu a reálného zobrazování různých bohů, mnohobožství a odchází k něčemu, co můžeme nazvat osobní vztah s neviditelným Bohem. To je něco radikálně nového, co Abraham, tedy především Abraham, vnáší do světa naší, na tuto planetu. Je to úplně nového, osobní vztah s jedinečným a neviditelným osobním Bohem. Proč tedy ten název Evangelium rodu Abrahamova? Vždyť Evangelium je přece něco, co je napsáno v Novém zákoně. Že? Evangelium Matouš, Marek, Lukáš, Jan. Co dělá Evangelium ve Starém zákoně? Je to taková trochu snaha, abychom odlišili naše křesťanské kázání od kázání, které by mohl mít rabín v synagoze anebo nějaký imám v mešitě, abychom se podívali na Abrahama, Izáka a Jákoba z pohledu Nového zákona. V čem jako křesťané je vidíme jinak? A hlavní rozdíl je v tom, že je vidíme jako první kapitoly velkého příběhu o Ježíši. Že sice začínáme číst tady někde na začátku a v nějaké 12. kapitole se nám objeví příběh Abrahama, ale víme, že když budeme číst dostatečně dlouho a vytrvale, tak dojdeme v Novém zákoně k tomu, že se narodí Ježíš. A mám rád detektivní romány a takové jako thrillery, něco napínavého, co můžu číst. A často čtu první kapitolu dvakrát. Jednou tak, že jedu od začátku knihy do konce knihy a potom se vracím zpátky a znovu si přečtu první kapitolu. Proč to dělám? Ten důvod je ten, že vždycky mi na začátku něco unikne. A v každé dobré detektivce nebo thrilleru v prvních scénách nebo kapitolách máme vždycky jakýsi náznak budoucnosti, kterou nejsme schopni v tu chvíli pochopit, protože ještě neznáme konec toho příběhu. Ale když to potom čteme zpětně, tak v tom vidíme větší hloubku. A takový příklad, představte si, máte detektivku a jen tak mimochodem se v první kapitole na první stránce objeví skoba na zdi a pokud se tam objeví skoba na zdi, tak klasický příklad, tak pravděpodobně na konci příběhu se na ní někdo oběsí. Nebo prostě bude hrát důležitou roli v tom příběhu. A úplně stejně, když čteme příběh Abrahama, Izáka, Jákoba, tak si řekneme, zajímavé. Čteme dál, najednou se dostaneme k Ježíši. A když potom znovu otevíráme Bibli od začátku a čteme od začátku, najednou vidíme Abrahama jinak. Vidíme, že tam jsou malé klíče, malé předobrazy toho, co jednou přijde. Že tam vidíme propojenost a hloubku, která tam jinak předtím nebyla. A bez toho, aniž bychom měli nový zákon, příběhy o Ježíši a považovali je za klíčové, tak nemůžeme rozumět Abrahamovi, Izákovi a Jakobovi tak, jak jim rozumíme. A v tom, protože se od ostatních, od islámu a judaismu lišíme v tom, jak vnímáme nový zákon, jak centrálně vnímáme úlohu Ježíše Krista,
tak potom i naše chápání těchto praotců bude jiné. A proto tedy název série kázání Evangelium rodu Abrahamova. Jedna naše kamarádka s Lenkou, co jsme měli kamarádku v Praze, tak na otázku, jak se máš, odpovídala pěknou větou, no, líp už bylo. Líp už bylo. Tedy vyjadřovala přesvědčení, že jakousi životní filozofii, že věci mají tendenci se zhoršovat. Bude hůř a hůř, svět jde do kytek, můj život jde do kytek, bude to jenom horší. Nevím, jestli někteří z vás taky, tak to s váma rezonuje, tato životní filozofie. Možná, že s někým ano. A jak si vidíme okolo sebe takovou přirozenou tendenci věcí k úpadku, jak světa, morálky, života. A tento úpadek je zajímavým způsobem stvárněn v prvních kapitolách knihy Bible. A potom vyvrcholí v tom příběhu o Abrahamovi. Tak pojďme si to dneska trochu zhrnout, těch prvních pár kapitol. Vám to chci ukázat na takovém grafu, doufám, že na to vidíte, já si tam půjdu přestoupnout. Takže, máme tady graf, každý graf má dvě osy, osa času, tady ta osa, a osa jakési množství víry ve světě, víry v Hospodina ve světě, jo, to je tady ta osa. Když nám ten svět začíná v prvních kapitolách Bible a objevuje se tam člověk, tak ten člověk je ve velmi blízkém vztahu s Pánem Bohem. Tedy hodnota poměrně vysoká, tedy nejvíc, která může být, Adam s Evou v blízkém vztahu s Pánem Bohem. Člověk, který směřuje k dlouhodobému, obnovujícímu se, neustále obnovujícímu se životu. Všichni víme, nebo tedy my, co známe Bibli, víme, že ve třetí kapitole se to zkomplikuje, přijde do světa hřích, člověk zhřeší, je vyhnán z ráje a najednou se svět začne postupně sypat. Ve čtvrté kapitole Kain zabije svého bráchu Abela a tím do světa vstupuje smrt. A potom je tam další vražda, na konci té kapitoly je další vražda naznačena a je tam celá série, celá taková jako celý rodokmen lidí, kteří, to je zajímavé, na jednu stranu staví města a jsou ekonomicky velmi vyspělí, ale na druhou stranu s tím ekonomickým růstem jde morální úpadek. V něčem rostou a jejich víc a víc a daří se jim staví města, ale zároveň v něčem upadají. A to je konec čtvrté kapitoly, tedy člověk se neustále vzdaluje a vzdaluje od Pána Boha. V podstatě to končí až v páté kapitole, kde se nám najednou objevují nějaká zvláštní tajemná monstra a zrůdy, což už je tady šesté kapitole, tajemná monstra a zrůdy, synové božští a teďka mají takové nějaké zrůdy, které se rodí ženám. No, v podstatě vůbec nechápeme, o co tam jde v tom příběhu. Každopádně je to náznak neskutečného úpadku krásného života, který Pán Bůh stvořil na zemi. A do toho zaznívá pátý verš šesté kapitoly. I viděl Hospodin, jak se na zemi rozmnožila zlovůle člověka a že každý výtvor jeho mysli i srdce je v každé chvíli jen zlý. Vidíte, Pán Bůh ani špetku dobrého nevidí na člověku. A tedy Bůh litoval, že na zemi učinil člověka a trápil se ve svém srdci. Tedy ten úpadek dojde až do chvíle, kdy Pán Bůh se střílá co? Potopu. Přesně tak. A stačilo pár generací lidí a takový úpadek, že Pán Bůh sesílá potopu, která systém světa pomyslně vymaže a přeinstaluje. S tím, že zálohuje pouze část zvířat a pár lidí. A doufá, že v té záloze ten virus, který v tom byl, v tom systému, se neobjeví. Problém je, že se objeví. Ono to zase potom vyskočí nahoru, protože na zemi už je jenom pár lidí a to jsou zrovna ti dobří, ti správní. Ovšem od té doby to jde zase z kopce dolů. Ten příběh si vůbec nedělá iluze, že najednou by teda teďka už to lidstvo od té přeinstalace systému fungovalo. Nefunguje. Jde to zase dolů. A končí v příběhu o stavba babylonské věže. Přesně tak, 11. kapitola. Stavba babylonské věže, která symbolizuje to, že si lidé dokáží zařídit svět sami,
že Pána Boha nepotřebují. Na tom vrcholu té věže, tak jak se tam stavili tehdy takové ty zikuraty, co možná znáte z nějakých obrázků, tak na vrcholu symbolicky bylo nebe. Oni si vytvořili vlastní nebe na vrcholu. A teďka ty nahé ženy tam tak jako chodili nahoru a tam byli oplodňováni tím Bohem, ve kterého věřili. A to bylo jejich náboženství, to věřili. Tady máme svoje vlastní nebe na vrcholu naší krásné velké pyramidy. Do toho vtipně, ironicky je napsáno, že Bůh ze svého nebe, které bylo teda vlastně někde úplně jinde, se stoupil, se slíz dolů, aby na to jejich nebe, které si vybudovali, vůbec viděl. Se stoupil, zhlédl na to, co oni to tam vlastně vybudovali. A přijde další tragédie a rozežena je po celé zemi. Další symbolický úpadek, další symbolický konec. A zase stejný princip. Lidem se dařilo, stavěli města, stavěli věže, rozuměli si navzájem mezi sebou, ekonomický růst a zároveň obrovský morální úpadek. Tedy, celým tímto prvním příběhem, prvními 11 kapitolami Bible, chce Pán Bůh říct, že svět bez Boha spěje jednoznačně k zániku, k vraždě, sobectví, rozdělení a krizi. A to i navzdory tomu, že to někdy může vypadat tak, že se nám zrovna daří a že je zrovna ekonomický růst. Přesto je to znak nějakého úpadku. Věříme tomu, že to tak funguje i dneska? Věříte tomu, že to tak je? A nebo to už je stará, to už je stará historie, dneska už to tak nefunguje, dneska už toho Pána Boha opravdu nepotřebujeme. Myslím, že ne. Nemůžeme věřit dobrý svět a v rozvíjející se společnost, která se vzdaluje od Pána Boha. Je to iluze těch, kteří zrovna staví babylonskou věž. A myslí si, že jejich společnost, naše západní společnost, všechno, co tady máme, že je znakem něčeho dobrého, co jsme si tady vybudovali. Jsme jenom ti, kteří si budují babylonskou věž a zároveň zapomínají na Pána Boha. To je velký obrázek. Do toho velkého obrázku vstupuje zajímavá linie. Je to taková linie, jakási stříbrná nitka, jeden rodokmen. Těch prvních pár kapitol Bible se tak prolíná. Vždycky je tam velký příběh celého světa a pak je tam rodokmen jedné jediné konkrétní malé rodinky. Je to rodina, která nese příběh o stvořiteli Hospodinu a to je vede ke spravedlivému životu. Nejdřív tu máme zbožnost Adama a potom Adamova syna Šéta a Henocha a Metušalaha, což máme někde v nějaké páté kapitole. Takže tam máme takhle jako první náznak té rodiny, která jaksi taky degraduje, taky se vzdaluje od Pána Boha, ale mnohem pomaleji než svět okolo ní. Protože nějakým způsobem jsou schopni si zachovat zbožnost a víru. Tam se ještě projevuje v té rodině. A ta rodina je v podstatě jediná. Takže celé ty kapitoly snaží udělat určitý paradox mezi tím, kam svět spěje a mezi jednou malinkou rodinou, která si z generace na generaci předává příběh o Hospodinu, který stvořil nebe a zemi. A ten příběh jde až k Noému, tak tady se nám to spojí dohromady, že? Protože všichni na zemi už teda nikdo jiný tam nezbývá, takže se nám to spojí, ta generace všech lidí a zároveň Noého rodina. Ovšem, po Noém to zase jde dolů, i když tu štafetu tady přebírá Šet a další lidé. Na konci toho rodokmenu v 11. kapitole, teďka se dostáváme k tomu, kde nám do příběhu vstoupí ten Abraham, jo, na kterého teďka čekáme. Tohle to všechno vykládal, abychom pochopili, jakou roli hraje Abraham v dějinách světa, tak, jak je popisuje Bible. Tedy ten začátek, nebo ten konec toho rodokmenu, teď se nacházíme tady v tomto místě, tedy za babylonskou věží, na rodokmenu, na té zlaté linii božího lidu, tak čteme následující větu. Ve věku 70 let splodil Terach Abrahama, Náchora a Hárana. Toto je rodopis Terachův. Terach splodil Abrahama, Náchora a Hárana. Háran splodil Lota. Háran umřel před svým otcem Terachem v rodné zemi v kaldejském Uru. Abram a Náchor si vzali ženy, žena Abrahamova se jmenovala Sáraj a žena Náchorova Milka. Dcera Hárana, otce Milky a Jisky. Sáraj však byla neplodná a neměla dítě. Ten rodokmen nám končí jedním mužem, který má 3 syny. První z nich umírá, nevíme jak, ale umírá mladý.
Zůstávají dva. Jeden je docela úspěšný, alespoň co se týče manželek a dětí. A ten druhý, Abraham, má neplodnou Sáru. Tedy v podstatě konec linie. Konec rodu, která si neustále připomíná a pamatuje Hospodin. A právě Abrahama a Sáru, tu konečnou tečku za zbožnou rodinou, která se drží navzdory okolnímu světu, tak tuto rodinu si vybírá Pán Bůh. A v tomto místě, za babylonskou věží, si je vybírá Pán Bůh k tomu, aby ho slovil. A vypadá to jako konec. Jednak ta rodina drží Pána Boha tak možná na půl, možná na čtvrt. Jednak všechna jejich jména jsou spojena s nějakými tamními božství, takže to vypadá, že byli součástí nějakého kultu uctívání jiných bohů. Jednak taky potom Jozue, knize Jozue, když se vrací zpátky k Abrahamovi a Izákovi a Jakobovi, tak říká, že Abrahamovi předci a Abraham sloužil cizím bohu. Tedy tady tahle linie nám opravdu klesla až k tomu, že jsou to lidé, kteří v podstatě sice si nějak pamatují Hospodina, ale uctívají jiné bohy. Tedy je tady otázka, jsou schopni si ještě víru předat na další generaci, anebo ne? A do toho je ještě jedna otázka, to byla otázka duchovního konce, a druhá je otázka reálného konce, Sára je neplodná, nemůže mít děti. Poprvé se tady objevuje velké téma pravotců. Doteď, jakoby ten hříšný život okolo se neustále plodí a bují, neustále víc a víc a víc lidí, a tím a víc, víc a víc a víc hříchů. A najednou je zajímavé, Abraham, Izák a Jákob, ve všech těch příbězích se najednou objevuje téma neplodnosti. Toho, že se život zpomaluje. Zpomaluje se. Proto, aby se mohl prohloubit a aby se mohl vytvořit vztah k Pánu Bohu. Alespoň tak to vypadá, že to je důvod toho, proč jsou jiní než ti, kteří jsou okolo. Ale v tuto chvíli v příběhu to vypadá, že i ta zbožná linie končí. Tedy, když se shrneme tady tenhle diagram, tak svět bez Boha spěje k zániku. To nám řekly ty velké příběhy všech lidí na zemi. Pak je tam druhý, a to je, že linie lidskými prostředky držené víry. Tedy to, když se lidé předávají pouze víru z generace na generaci, tradici, příběh, tak to také spěje ke konci. A do té rodiny najednou přichází modloslužba a končí. Abrahamův příběh začíná v tuto chvíli na úplném úpadku lidstva, ve kterém jakoby se nám otevírá otázka, tak co, udělá Pán Bůh to stejné? Přijde potopa? Když nám slíbil, že ne. Tak co Pán Bůh vymyslí jako náhradní řešení problému lidstva, které neustále má tendenci k chaosu a k hříchu a k pádu? Co Pán Bůh vyřeší jako druhou variantu? Odpověď je Boží evangelium. Pojďme dál. Odpovědí je evangelium. Dobrá zpráva, kterou Pán Bůh dává lidem. 12. kapitola, první verš, hnedka navazuje na ten rodokmen, který jsem četl, i řekl Hospodin Abramovi. Abram je původní jméno Abrahama. I řekl Hospodin Abramovi. To je další vůzov, to je boží způsob, kterým vyřeší problém lidstva. Osloví svým slovem Abrahama, vstoupí do jeho příběhu. Povolá ho k něčemu velkému. Pojďme si to přečíst, kdo máte Bible. 12. kapitola 1. knihy Mojžíšovi od 1. verše. Takže kdo máte Bible, můžete si vzít 1. až 5. verš 1. Mojžíšova 12. kapitola. I řekl Hospodin Abramovi, odejdi ze své země, ze svého rodiště a z domu svého otce do země, kterou ti ukážu. Učiním tě velkým národem, požehnám tě, velké učiním tvé jméno, staň se požehnáním. Požehnám těm, kdo žehnají tobě, proklej ty, kdo ti zlořečí. V tobě dojdou požehnání veškeré čeledi země. A Abram se vydal na cestu, jak mu Hospodin přikázal. Šel s ním také Lot. Abramovi bylo 75 let, když odešel z Cháranu.
vzal sebou ženu Sáraj a Lota, syna svého bratra, se vším měním, jež nabyli, i duše, které získali v Cháranu. Vyšli a ubírali se do země Kenánské a přišli tam. Jaký je Boží způsob řešení krize lidského hříchu a lidského úpadku? Potopa nefungovala. Co bude fungovat? Druhý pokus. Pán Bůh zve skrz svoje slovo povolání Abrahama k osobnímu vztahu s ním. K osobnímu vztahu s Pánem Bohem. A říká mu, hele, jsem tady. Pojď se mnou navázat vztah. Aby toho Abraham byl schopen, aby vůbec byl schopen vstoupit do kontaktu, do intimního kontaktu s Pánem Bohem, tak tam zní výzva k opuštění a oddělení od minulosti. Když se podíváte na ten obrázek, tady máte Abrahama, kouká se dopředu na nějakou cestu, která je před ním, a která vede neznámo kam. A za ním, z toho, z čeho vychází, se nachází modly, kterým sloužil, práci, kterou dělal a přátele, které měl. Celý jeho domov, celý jeho život, který žil, tak teď opouští. V tom originále je jedno slovo navíc. Není tam jenom běž. Je tam, kdybychom to přeložili do slova, odejdi sebe. Odejdi sebe. Něco jako seber se. Seber sebe sama. Vezmi sám sebe. Mohli bychom říct odejdi. Ovšem, kdyby ten text říkal odejdi, běž, tak by ukazoval, že Abraham je taková jako celistvá osobnost, celistvý člověk, který v sobě nemá žádné pnutí a žádné věci, které by ho držely zpátky. Ve chvíli, kdy ten text říká seber sám sebe, tak mu říká, tak naznačuje, že v něm samotném je velké pnutí. Jít nebo nejít. A ten text přemlouvá, Pán Bůh tady jako přemlouvá, v podstatě říká, mluví k té části Abrahama, se kterou komunikuje, k té možná duchovní části, můžeme říct. A říká, seber sám sebe, seber i ty svoje věci, které tady chtějí zůstat. Tu část své duše, která nechce odejít, která chce žít v pohodlí, která si chce tady jako užívat a nechce nic moc měnit. Seber tuhle tu část svého já a přemluv jí, aby šla s tebou, aby si se stal jedním člověkem, který jde za mnou. Ukazuje tedy na rozpor, který je v Abrahamovi. Přemluv sám sebe, odveď sám sebe, od hříchu, od minulosti. Abraham se takto setkává s neviditelným Bohem svých předků. Je to velký duchovní boj v něm. Půjdu nebo nepůjdu. Přemluvím sám sebe nebo nepřemluvím. Si to představíte, že žijete v nějaké víře, v nějaké náboženství, děláte nějaké rituály, žijete, máte práci a najednou velmi silný hlas v hlavě. Pocit, že máte někam odejít. A vy nevíte proč, nevíte, kdo to je. A nějak časem s tímto pocitem žijete a najednou zjistíte, on je to Bůh, který mě volá na cestu. A nevím kam. Takto začíná Abrahamův vztah s Pánem Bohem. Dělá krok víry směrem k němu. Opouští to, v čem žil. Před nedávnem jsem četl knížku Princezna a skřítci. Je to pohádka od George MacDonalda, což byl kazatel, který psal pohádky a fantasy knihy. A byl to předchůdce C.S. Lewise. C.S. Lewise asi znáte, jo? Letopisy Narnie a tak dále. Teda ta jeho pohádková část. C.S. Lewis k tomu, aby vůbec psal tak, jak psal, tak se nechal inspirovat právě pohádkami George MacDonalda, který do svých pohádek také vložil důležité duchovní principy, které chtěl předat dětem a mladým lidem a i dospělým lidem, které ty jeho pohádky budou číst. To je pohádce Princezna a skřítci, tak dovolte mi teďka takové trošku jako odlehčení, jo? Tak můžete trošku uvolnit. Tak, pohádka Princezna a skřítci. V té pohádce vystupuje, jak jiné, Princezna a skřítci. Takže Princezna, to je tady tato slečna, která
je to nějaká malá holčička, která se ve svém tajemném zámku setkává s babičkou, teda nějakou prababičkou, kterou nikdy nikdo neviděl a kterou i ona sama nemůže potom najít. Takže ona vleze do nějaké věže, tam ji potká, ta babička si s ní povídá a ona potom po několika měsících ji nemůže najít, nikdo ji nezná, všichni si myslí, že je blázen, tak si řekne, tak to byl asi sen, ta babička. A několikrát se s ní takhle setká, ta babička se vždycky tak jako zjeví, je to velmi reálný zážitek, ovšem potom zpětně viděno pro tu holčičku je to jenom sen. Na jednom setkání dává babička, babička, malé princezně klubičko. To klubičko z utkaného stříbrné nitky, která je neviditelná. A ta babička jí řekne tak, teďka si představ, že ty máš jeden konec provázku a já mám druhý konec provázku. A vždycky, když budeš v nějakém nebezpečí, tak si představ, že jsme propojeni tímto provázkem. A teďka si vždycky, když přijdou tam nějací oškliví skřívci, kteří tě budou zlobit nebo něco, tak zašmátrej rukama okolo sebe a nějakým směrem někde nahmátneš kousek provázku. Toho provázku, který nás spojuje. A v tu chvíli, kdy ho tak nahmátneš, ty ho neuvidíš, ale nahmatáš ho, tak běž po něm. Běž. A věř tomu, že já budu na druhém konci. Dokonce tě to někdy zavede tváří tvář velkému nebezpečí. A nějaké oklice životní. A do lesa, a do jeskyně dokonce, do hromady kamení i to nakonec zavede tu princezničku. A ona jde s vírou v to, že na konci toho provázku někde je babička, kterou má v tuto chvíli jen ve své představě. Když jsem to četl, tak se mi to moc líbilo. Úplně mě to nadchlo. Říkal jsem si, to je krásný obraz toho, jakým způsobem po nás Pán Bůh chce, abychom s ním měli vztah. Je neviditelný. Naše spojení je neviditelné. Možná ho máme opřené o nějakých pár zážitků, které si teďka tak jako vzpomínáme, říkáme si, no možná to byl sen, možná jsem si to sugeroval. Pochybujeme. Ale přesto je tu nějaké pouto, které může být. Abraham v určitou chvíli také dostal od Pána Boha klubičko a ve chvíli, kdy mu Pán Bůh říkal běž, tak nahmatal strunku a šel. A netušil kam. Pán Bůh velmi vtipně celý jeho život, a bude o tom kázat příští neděli Martin, v podstatě dělá takovou vtipnou věc, že říká, běž. Abraham se zeptá, kam? On mu řekne, to ti řeknu později. Potom mu řekne, budeš mít děti. Jak to? Uvidíš. Potom mu řekne, budeš mít zemi. A kterou zemi? Uvidíš. Potom mu řekne, zabij svého syna. A jak to mám udělat? Uvidíš. To je způsob, kterým Pán Bůh neustále dokonečka komunikuje s Abrahamem. A ty zkoušky jsou horší a horší a horší. Až ta chvíle, kdy ho musí zabít. O tom bude kázat Ladě za pár týdnů. Jakmile se Abraham učí chodit s Pánem Bohem, učí se nahmatávat ten provázek a zjišťovat, že ono to nějak jde, že mu může důvěřovat, tak potom se dotýká provázku a drží se Pána Boha dokonce v tak šílené situaci, jako když mu Pán Bůh řekne, zabij svého syna. Tam zatím ještě není. Teďka je Abraham pouze na začátku cesty, pouze se mu Pán Bůh zjevil a on tak jako velmi opatrně začíná dělat první krok víry směrem k neznámému. Bratři a sestry, i vás Pán Bůh zve do osobního vztahu s ním. Každý z vás si musí vytvořit sám osobní vztah s Pánem Bohem. V reakci na Boží zavolání. Když jsme viděli tu rodinu předtím, jak fungovala, tak ta zbožná rodina upadala. A jeden z důvodů, proč je možné, že upadala, bylo, že se dá předávat tradice, dá se předávat morálka, to, co má člověk dělat a nemá dělat. Dá se předávat nějaký příběh z generace na generaci. To dokážete. Dokážeme jako lidé předat dětem příběhy, nějak je vychovat, dát jim nějakou morálku, říct jim o Pánu Bohu. To všechno dokážeme. Dokážeme předat náboženství, ale nedokážeme předat osobní víru. Ve chvíli, kdy se jenom z generace na generaci předává tradice a příběh, tohle to není něco, co by v těch dětech a v těch dalších generacích vzbudilo osobní víru, osobní důvěru v Pána Boha, tak potom víra postupně upadá.
Je to vidět. Je to vidět, přátelé, na spoustě lidí, kteří vyrostli v církvi a v období dospívání do křesťanství tak jako přirozeně vpluli a potom v období dospělosti najednou jejich zbožnost vyšumí. Najednou přestanou tento kontakt s Pánem Bohem mít. Najednou zase začnou říkat, proč bych vlastně měl dodržovat tuhle morálku, proč bych vlastně měl číst tyhle ty příběhy, proč bych to vlastně měl dělat. Byl jsem v tom vychován, ale teďka mi to nic nedává, nepřináší. To je ukázka člověka, který dostal náboženství, byl v něm vychován, možná ho poslušně přijal, možná byl i pokřtěn, možná se i modlil, možná i vedl mládež, já nevím co. Ale nevytvořil si osobní vztah s Pánem Bohem. Takový člověk možná vydrží u Pána Boha, ale svým dětem předává ještě zředěnější náboženství, než jaké přijal. A pokud nezasáhne Boží milost, tak víra z rodiny vyšumí. To zajímavé na příběhu Abrahama, Izáka a Jákoba je, že všichni tři si museli najít každý sám svůj osobní vztah s Pánem Bohem. Každý z nich měl tam zážitek, ve kterém si musel říct, aha, to není jenom Bůh mého otce Abrahama, to je i můj Bůh. Wow. A další, to není jenom Bůh mého otce Izáka a mého mýho dědy Abrahama, to je i můj Bůh. Celý ten příběh Abrahama, Izáka a Jákoba jde o to, že se nepředává jenom nějaký příběh, protože to jsme viděli, že to upadá potom. A každá nová generace, každý nový člověk musí najít osobní vztah s Pánem Bohem. Zareagovat na to, co jim Pán Bůh říká. Boží evangelium. Bůh oslovuje, volá Abrahama svým slovem, vede ho a zve ho k osobnímu vztahu s Bohem a dělá to proto, aby se stal požehnáním pro druhé lidi. To je poslední bod, závěr kázání. V tom textu, který jsme četli, Pán Bůh mu říká, pojď za mnou. A zároveň mu nastínuje, jak bude vypadat budoucnost toho, když ten Abraham bude a bude se držet té vazby, kterou si vytvořil s Pánem Bohem. Jak to bude vypadat? Říká mu, bude z tebe velký národ, dostaneš požehnání, dostaneš zemi, o tom bude mluvit Martin. Ale říká mu, dostaneš požehnání, staneš se požehnáním a v tobě dojdou požehnání. Pojďme ještě této poslední linie se na chviličku zadržet. Bůh žehná Abrahamovi, slibuje mu, já ti požehnám, bude ti dobře, ne kvůli tobě samotnému, ale kvůli druhým lidem, které já vidím okolo tebe. V budoucnosti, kterým to, že já teď investuju do tebe, nakonec poslouží. Požehnám ti. Staneš se požehnání. A díky tobě dojdou požehnání další lidé. Myslíme na to, přátelé, když se modlíme za požehnání. To je docela taková častá modlitba, ne? Pane Bože, prosím, abys mi požehnal ve škole. To znamená, abych udělal zkoušku. Pane Bože, prosím, abys mi požehnal v práci. To znamená, že mě nevyhodí. Pane Bože, prosím za požehnání. Požehnej nám, požehnej nám, požehnej nám. Uvažujeme nad tím, že Pán Bůh Abrahamu vyžehnal ne pro něj samotného, nejenom, ale pro druhé. Že pokud mě Pán Bůh žehná pěkným manželstvím, které si nezasloužím, a je to jenom jeho milost, tak u toho žehnání my myslí na druhé lidi. Na děti, které budou v tom prostředí vyrůstat, na hosty, kteří budou přicházet a vnímat příjemnou atmosféru domácnosti, na pravnoučata, která uslyší příběhy o společném životě. To jsou ty, na které Pán Bůh myslí, když mi žehná manželství. Nebo když mi požehná financemi. To, že mám na účtě o trošku víc, než že i kdybych přišel o práci, tak ještě aspoň měsíc vydržím. Nebo že mám ještě někde nějaký bokový účet. Když mi žehná financemi, tak i Pán Bůh v tu chvíli myslí na druhé, na ty, které můžu obdarovat, na ty, kteří můžou být zasaženi církví, kterou podporuju, misionářem, kterého podporuju. To je v Boží mysli, když mi chce požehnat. Nebo když mi požehná tím, že mě nechal vyrůstat v rodině, kde do mě druzí lidé lili to, že mě mají rádi. Něco jsem udělal, nalili do mě, že mě mají rádi. Zase něco, zase mi nalili do mě, že mě mají rádi. A druzí lidé, měl jsem okolo sebe lidi, kteří mi říkali, máme tě rádi, máme tě rádi, máme tě rádi, dávali mi to najevo, máme tě rádi, máme tě rádi. Je to Boží požehnání? Je to Boží požehnání. Proč mi Pán Bůh takto požehnal? Proto, abych měl rád druhé lidi.
protože myslí na ty, které tam jsou. A poslední příklad. Jsou tady lidé, které Pán Bůh požehnal velmi silnou vůlí odolávat pokušení, nějakým zápasům duše. I to je svým způsobem požehnání, které ne všichni máme. A i v tomto mi Pán Bůh žehná ne proto, abych si říkal, no já jsem ten lepší křesťan než ti druzí lidé. Ne, přátelé, jestli máte silnou nebo slabou vůli, je Boží dar. Můžete samozřejmě slabou vůli budovat, ale především je to Boží dar, něco, co máte, anebo nemáte. A pokud ji máte, tak je to proto, abyste neřešili sebe sama. Měli kapacitu na druhé lidi. Když Pán Bůh žehná Abrahamovi, tak si představuje druhé lidi. V konečném důsledku si představuje nás, protože, a tady máme ten hřebík na té stěně, dobré detektivce, na které se nakonec někdo oběsí. A je to náznak toho, že nakonec Abrahama vyjde Ježíš Kristus, Boží syn, který zemře za lidi a který roznese evangelium nejenom, nebo je to jeho evangelium, Boží království, tak jak jsme o něm mluvili v minulých kázáních, nebude dáno jenom židům, jenom té jedné rodině, jenom té jedné linii, tenké linii, která prochází dějinami světa, nezávisle na tom, jestli se jde nahoru a dolů. Nejenom jim, ale úplně všem lidem. To je zaslíbení, které Abraham v tu chvíli dostává. Vážení přátelé, svět spěje ke zkáze, pokud je bez Boha. Bůh se ji snažil zachránit přeinstalací potopou, nefungovalo, vir hříchu zůstal, je hluboce zakořeněn v lidskosti, dokonce tak, že ani lidmi předávaná víra z generace na generaci neobstojí. Každý člověk, každý věřící člověk musí být zavolán, osobně zavolán Pánem Bohem, osobně si vytvořit vlastní vztah k Pánu Bohu, vztah, ve kterém činí pokání, vztah, ve kterém se modlí a čte si Bibli a obnovuje se s Pánem Bohem. Bez toho to nejde. Pán Bůh promlouvá k člověku a teď tvoří křehkou víru jedince. Začíná nové stvoření. Staré stvoření udělal svým slovem. Řekl a stalo se. Teď funguje podobně. Říká, mluví k vám, ke každému z vás. Chce, abyste reagovali vírou, důvěrou. To, že si s ním vybudujete vazbu, vztah, nahmatáte provázek ve chvíli, kdy je potřeba a půjdete vírou k tomu, k čemu vás právě v tuto chvíli vede. To je příběh Abrahama. Dneska takový nástřel. Budeme pokračovat v dalších kázáních s dalšími bratřími. Nebudu kázat jenom já.